OK, takže já zdravím všechny na druhý, tady je Vedr a vítám vás u další terárie s Baxem. Teď máš pozdravit, Baxi. OK, takže já zdravím všechny na druhý, tady je Vedr a vítám vás u další terárie s Baxem. Čau. Čemu se směješ? Ty se směješ tomu, že jsem se na poprvé mutnul, wow. Ne. Jsi fakt dobrý kamarád, Baxi, já teďko ani nevím, jestli ti mám dát ty dárky, co ti chci dát. Prosím tě. Ano. Ty máš pro mě bata, já ti taky dám jeden dárek. Wow, děkuju, to se mi reálně hodí, ano. Co dál? Ještě něco no to je všechno. Říct. To je všechno. Chceš ještě další věci? Já nechci další, ale jako jenom ti ukážu, hele, mám tady pro tebe jako takový první dárek, já tady máš nějaký ty, jo, nějaký dobroty. Cože? 118 houbiček tady máš. Kámo! Hej, já si myslím, potom že nám chybí reálně třeba 10 houbiček a budu mít na celý set. To je easy, tady ti dám ještě tohle, kam. Ty jsi to vždycky chtěl, mě to teďko padlo při Blood Moonu, tak jsem si říkal, že ti udělám radost a že ti to dám. What? Jak to mám použít, jak se to používá? Vezmeš to jakoby, stejně jako Magic Mirror. Yes, máš portable prasátko. A to mám jako nechat si v inventáři někde? Jo, nech si to v inventáři a máš extra jeden inventář prostě. Aha. Yes. Jako tam mám mít všechny ty důležité věci, jo? Hele, měj tam cokoliv chceš. Kolik že ti chybí houbiček? 15. A. Nice. To máš. Jo, to bylo takový to. Na. Tak jako, sežer si to. Ale ten inventář mi zmizne, že? Takže nesmím to nechávat. No budeš ho mít vždycky u sebe přes to prasátko, že jo? Jako... No ale jako třeba DPS meter a takový věci tam nemůžu dávat. No to asi ne, no. A počkej, DPS meter stačí mít v inventáře, jo? Jsem ani nevěděl. Jo, stačí právě všechno. A je všechny ty country a... No, každopádně, lidi, já jsem odposledně trošku hrál. Můžete si všimnout, že už tady kámo, když dojdeš dolů, jo, tak tady jsem nám, aby jsme mohli pořádně flexovat. Tak koukej, co se nám tady udělali, jo, hromady prostě. No, už jo. Kámo, já jsem nevěděl, že jsou nějaký bloky, které takhle fungují v terárii, že prostě oni jsou jako fyzicky, když se na ně stoupneš, ale reálně můžeš být i v nich a běhat po nich. Aha. To jsou bary, kámo. Když skládáš třeba, hele, tady mám gold bary, když takhle vyskládám gold bary, tak to tak prostě funguje. Oh shit. A je to dobrý, tak jsem to tady vysvěl. Kámo, tady tohle zapleb materiál. Kámo, to jsou hallowed bary, to jsou stěch. Ježiš, to já je... chci zlato. Halo, to je lepší než zlato. To je poslední lepší než zlato. Není to lepší zlato, já chci zlato. Já to klidně vezmu, jestli ti to dělá takový problém, jo. Každopádně, postavil jsem nám tady takový krytí kolem celého baráku. Když se podíváš na mapu, tak to je vidět a bude tam, chci tam ještě nad tím dřevem, jo. Tam postavit jasný, takovou vidím, velkou kopuli. Každopádně, mi došlo dřevo. Mně došlo to dynasty dřevo, to je z toho dynasty dřeva. A on tady teďko někde by měl být traveling merchant. A já nevím, kde je, Abraham se jmenuje. Wow, to tady vypadá fakt krásně, kámo. No, tady nahoře jsem vystavil. Tady ještě máš. O, výborně, děkuji za další nábytek. Tady nahoře jsem postavil to, jak se tomu říká, takovou výstavní místnost na všechny jako trofeje a na takovýhle, prostě jako flex místnost, jo. Jo. Úplně basically. Takže flex místnost, počkej, tak rovnou, počkat. Ho. Co to sakra? Co děláš? Jsi další? A co? A jo, ty jsi mi hodil golem trofy. Okej. Okay. Jsi ještě? Počkej. Ty jsi mi hodil golem masku, sakra. Co mi to je pro tebe. Co mi to házíš za věci? Ne, tohle si dej, to druhý, co jsem ti teďka dal. To se ti bude líbit, věř mi. Ta helma, jo. No, oh yes. Kam bude boba vypadat jako šešce, to je skvělý. Vypadáš 300% líp. Tak tu golej trofej já jim tam jako dám, no, nehodí se tam tolik, víš co. Oh, každopádně tady nalevo je můj pokoj, jo. Tady nalevo je můj pokoj, kámo. Aha, takže ještě kam máme pokoje, jo. Takže ano, to možná budeš... svůj personál českou, na kterou nesmím šahat. Přesně tak, tady mám svůj personál, tady mám tři dokonce, já tady jsem vzal ty biome čestky, tu Crimson a tu Jungle, co jsem si odemknul. Takže tady mám a ty budeš mít tady pokoj napravo, až se to celý dostaví, jo, takže tak to bude mít. Hej, to je dobrý. To tak dík za ten Golden Dresser, ten si sem rovnou takhle dám. Jo? Úplně kámo hodí. A mám tady teda znova stacky Hallowed Baru, mám tady postel pěkně. Mám tady, já mám prostě svíčku na čtení, jo, abych viděl, mám tady krásný obrazy, to jsem si ukradl no, z pekla halo. A z dungeonu. O můj bože, já jsem zase smutnutý, já tady celou dobu dělám house tour. Jak se mi to děje, když jsem ani nic takového nezmáčkl. Wow, to je... Dobrý, pokračuj dál, jsi měl srk, zůstal jsi někde tady u toho vrchu, jsi popisoval, teďka nevím přesně kde. A jo, no prostě to mám obrazy, jo, mám tu svíčku jo, ale na takže čtení. Tohle celý je tvoje, jo? Yes. To bude celý, ale jako já si to chci nechat jenom takhle pocať, jo. Já mám tady samozřejmě zlatý platformy, protože přece nebudu se vejsti s plebskými materiály. Tady mám knowledge, tady mám prostě knížky na tom, jo, mám tady. Tady jak si tím ochranu líbí moje hooky. Já nevím, že to kompletně mimo téma, ale. Kámo, ty máš rád, víš, hodně. Co fakt skvělý. Já jsem rád, že jsem pro ně našel využití, protože já jsem to považoval za úplný odpad. Kamo, prostě ty se s tím můžeš hýbat. Skvělý. To je skvělý, kamo. Ty jsi tak takový, jsi tak Spider-Man, kamo, ten hlavní nepřátel Spider-Mana ve dvojce. O ne! Kamo, právě nevrušil traveling merchant do hajzlu! Já jsem ho nenašel. Chtěl, že? Já vůbec nevím, kde je.
Já jsem, ne. On nám přišel dneska ráno a já jsem doteď nestihl jako zaznamenat, kde je, možná se sem domů vůbec nedostal. No, každopádně, posledně jsme skončili u toho, že jsme tady získali tohohle houbilatýho týpka, koupili jsme si od něj ten autohammer. Ukratí mě to, jak ti to můžu všechno dát, abys to mohl ukázat tady na video. Já jsem offscreen nevydržel, lidi. A... Ne! Co je? Ty jsi odplnil náš autohammer, bez země. Jo. Kamo, já se s tebou nebavím. Kamo, ale... Ne, ta konverzace je pryč. O. OK. Zavírám tak, všechny dveře. Ale mě to nevadí, já se jdu tady kopat se svým, se svojí rukavicí. Ne, půjč mi, co to je? Koukejte, jak je to rychlý. Je tam ta rukavice. Ty, ale já jsem viděl potom ještě tu další věc, kterou si můžeme udělat. Nastavení, a jak se to přesně jmenuje, takový robot, do kterého se můžeš to. Jo, ale to je až jako, to je next level endgame, to je až když dáme všechno. Tohle je druhá jako nejlepší, no. To je, co se týče kopání, jo, lidi tady se dáte, kamo. Jako, pojď se podívat jenom, jak rychle to tady jako demoluju, jo. No, počkej, už tam jsem, já se snažím ještě zbavit nějakých bordelů, co mám. Kamo, to je prostě... Hej, nekopej nám tady, sakra. Tady si můžeme něco postavit teď, když se nám to tady takhle krásně procvič, proto. To je krása. Jako lidi, je to fakt svištička, jo, dal jsem se na to nejlepší enchant, co tam je, je tam light, ono to naštěstí bylo fakt levný, to stalo asi 2 goldy za reforge, na rozdíl od těch fucking vampire knifeů. Jo, mimochodem, chtěl bys je zpátky? Ale počkej, my se vlastně nebavíme, že? Ne, bavíme se, dej mi moje vampire knife. Ty jsi vlastně říkal, že se spolu už nebavíme, tak to je v pohodě, jako nedá se nic dělat. Promiň, Baxi, čus. Vem si je. Já jakmile nemám ten equip na to jako připravený, tak prostě no, oni nejsou tak dobrý. Ty potřebuješ víc damage. Potřebuješ, no. Hele, já teďko bych chtěl dneska v noci, jaká je část noci? 8 večer, tak to je teprve začátek? Jestli to říkám dobře? Ne, ono není 8 večer. Ale chtěl bych si vyvolat tu sněžnou invazi. Na to potřebujeme 20 silků, nějakou ektoplazmu a ještě nějaký chujoviny. Počkat, nemůžu si udělat ještě ten gear? Máš ještě nějaký ty holou, ty chlorofite ory? A jo, nemám, všechno to je v bednách. Najdi se to, je to tady někde v bednách. Já jdu zatím najít tu věc na samonování ty snou invaze. Jak os, řekl, ty myslíš, že ti tady budu dělat otroka? Ne. Že tady budu hledat tvoje věci. Já se podívám potom, jaký šipy si mám udělat, jo? Jaký by jsou nejlepší, nevíš? Z chlorofajtu jsou dost dobrý, jsem slyšel. Dál nevím, popravdě. Jako vím, že tady jsou nějaký dobrý, no. Kamu, já začínám mít ale takový strach, že já nevím, kde mám všechny silky. Ektoplazm mám tady, to je v pořádku. No já nevím, kam jsme dali náš chlorofajt, to bude největší problém. A jo, náš chlorofajt, jako nějaký jsem použil na tu zbraň, co tady mám, na tu chňapku, ale rozhodně ne všechen. Já jsme ho měli fakt hodně. No, a nevíš, ty jsi ho jako nedal z mezi ty bary asi, že? Nedal. Já jsem ho ale nikdy neměl, ty jsi ho měl naposledy, si myslím. Ne. Dobře. Ne, já mám jenom u sebe ory. 56 orů, ale ty bary ještě jsme měli. Kámo, to je fakt špatný, víš kolik to bylo barů, to bylo 100 barů třeba. No, a tak kde jsou? Já nevím. Ke najdi, sakra, jsi nám ztratil všechny bary, Baxi, že se nestydíš. Kámo, ty mě trolíš, ty máš u sebe, že jo? No jasně. Já určitě si tady s nima půjdu, ty vole, něco dělat. Já je rozhodně potřebuju. Je, máš 6, nice. Kámo, já mám 11 silků, tak já možná lidi budu muset jít pro další pavouky, protože já tady prostě silky... Hele, počkej, zkusíme tady dát ten quick stack to nearby chest, jo, tak dobrý, takže si musím jít pro další silky. Jo, tady jsou. Našel jsi to? Jo, už jsem se lekl, že jsem mě vyhodil do treše minulého epizodu. Dobrý, okej lidi, já musím teďko pro nějaký pavučiny, protože jsem zjistil, že mi došli. Ano, takhle jednoduchý to je. Pavučiny. Kamo, je to fakt trapný. Je to fakt trapný, že v této fázi hry musím pro pavučiny, ale... Smíříš se s tím, ty jo. Kamo, je hoverboard dobrý? Ten není až dobrý, že? Já nevím, k čemu to je popravdě, jako... tady je. Nazdar kluci, hele, já teďka tady možná trošku jako rozhodím vaše plány, pak mě to moc strašně moc mrzí, ale já potřebuju tuhle precious látku, co tady máte, jo, já si z ní potřebuji dělat nový kaťata, tak děkuju za kaťata, jdeme domů, kaťata, tak máme kilo, já doufám, že to bude stačit, kámo, jak jsme na tom s tím časem, kolik je hodin, 11 večer, ok, tady. No, není to furt jako úplně nejlepší, nevím, jestli to stíháme tuhle noc, možná až příští, no, Ne, to stíháme, kámo, jediný, co mi na to chybí, je... Vlastně nic, vůbec nic, měl bych na to mít. No, ty present, yes, to je ono. Kámo, tak jsi ready? Kámo, já mám... Ano? Jako jo, jsem ready, ale teďka jsem si uvědomil, že těch glowing mushroomů nepotřebuji 400, ale 2400. Prosím. Nedělám se z tebe stranu. Dobrý, můžeme jít. Kámo, first wavka, OK, první wavka. Počkejte, že co teďka jedeme?
musíme zabíjet ty zlý bubáky, tyhle. Jo. A jich tady hodně a mají fakt hodně životu. Tohle je to. Já jenom pokázím ty stromy, dej mi vteřinku. Je to na vejvky, kámo. Vedej, zvládáš to? Ano, zvládám to, samozřejmě to zvládám, zase mě sakra máš. Já tady musím... Kámo, zachraň nám mushroom mena. Mushroom man. Ne, to se nesmí stát. I když vlastně to kámo, je... Kámo, on je skoro mrtvej, musíme ho tam zavřít. Počkej, já mu tam zavřu. Já jdu zatím zabíjet. Kámo, oni vlastně vydrží celkem dost. Tohle je nejvíc endgame, že? Vlastně z těch, jako kdyby všech eventů. O kámo, tady je vánoční stromek obří. A docela dává. Kámo, ten dává cannonball. Dej mi ho. Ty vole, cože? Už jdu. Počkej, takhle musí se záknout, kámo, a jedeš, kámo. Okej. Nepadlo z něj nic. Kam vůbec? Hej, ta hudba je boží. Jo no, je dobrý, že tohle není jenom přes Vánoce, že je to prostě přes celý rok. Jo, to je super no. Šílenější vánoční stromeček tady je teďko. Je tady nutcracker. Ty vole, 100 padé mi dal? Zbláznil, ne? Kámo, tohle vánoční stromeček má ruce. Jo, mimochodem lidi, zjistil jsem, že se dají koupit poťáky, který doplňují 200 many od toho borce, od toho mága. Že se dá odkoupit, že nemusíš nic ani to? Já jsem úplný idiot. Já jsem docela říkal, že se dají odkoupit. Jo, já jsem to nevěděl. Hej, on docela jako dává, holy shit. Mushroom jsem z něho dostal, to asi nebylo z něho. 58%, dobře. Wow, helikoptera, pojď. Kam? Frost Queen musíme najít. Já jdu se podívat na tu stranu, jestli tam náhodou není. Hej, Nutcracker, čus borci. Tak další, a jo, to je vlastně jiná fáze, dvůj tomu tady není. Tady je znovu ten Everscream. Jo, já tady musím zadělat tuhle díru, jinak nám tam budou padat všechny NPCčka. Tak a... Metálová hudba Vánoc, ej! O ne, zabili nám Cyborga, kámo, co se tady děje? Proč s nima bojuješ doma? Ne, neboji s nima doma! Já s nima nebojuji doma. Ano, a proto máme vánoční stromeček doma. Sakra. Čekaj, já se snažím se právě dodělat. Nechce Santa budej. Claus, kámo, okay, tak jdeme Santa Claus, potřebuji tvůj pomoc, ale pak je celkem silnej, kámo. Ano, to by se říká sakra. Ok, běžím. Jo, on na mě střílí laserem. jo, běžnej Santa Claus, ok, jdem ti pomoct. Aha, tak to je tady trochu víc teďka, že? Je pořád tu. Hele, já to utankuju, akorát nedávám máš takový damage, takže musíš dělat DPS-ko. Jo, neboj, já je. 18 000 životů. Wow, co to padá, kámo? Vidíš ty dárečky? Co to je? Aha, to dává. Ne, dávaj 50 damage, prosím tě, nechytej dárečky. Ne, kámo, bolí. Ty nemáš chytat, no. Tamhle je Krampus. Ty vole, tam je Krampus. To je ten zlej vánoční parchant. Aha. Mě spíš zajímalo. To je pěkně šílnej event tohle. Shit, kolik toho tady je. Jaký jsme fáze teďka? Fáze 8, 40%. Nevím, kolik to má waveů celkem. Možná to je, kolik waveů zvládneš? Frost Queen hledejme. Frost Queen musíme zvládat. Mně zatím teda nic nepadlo. Jo, já vím, že padá z toho cannonball. Ale to až v Frost Queenu. Já mám pocit, že to až úplně na závěr začne padat. Teďka budou padat jenom penízky. Jo. Dobrý, ale já bych se rád zbavil toho stromečku, který máme doma. Já mám pocit, že ten nám tam jako nedělá dobromoc. Jo. Hele, já se zkusím zbavit zase toho Santa Clause tady. On už tam není? Aha, už to vypadá, že tam není, člověče. Nemáme nějaký šípy, že bych to vyzkoušel? Já jsem nějaký před chvílí vyhodil. Oh. Tak si nějaký vyrob. Dej si nějaký koupit, nebo ne? Jo, daj, ale jenom basic. To je basic, že? Fáze 9. Gingerbread man, elf copter, jasně, dobrý. Tak dobré, to by bylo. No, nevím, jestli úplně dobré. A další vánoční stromek, krása, tady je. Jo, kolik ty, je to? Jo, já pojedím jedu. Ty, já mám 1500 DPS mám. 1000 až 1500 mívám. Jo, já mám 1000. To je OK, to je dobrý, to bych řekl, že dostává. Mě by zajímalo, kolik budu mít s tou... Tyjo, počkej, teďka bych to mohl vyzkoušet, že? Vteřinu. Kde se kupuju? U toho Gunsmitha, že se kupuju šípy? Ne, u toho, u merchanta. U jakýho? Co tady děje? No prostě je tady u merchanta. Merchant se prostě jmenuje. Aspoň si to myslím. Ježišmarja, jak je to decimuje lidi. Ta hudba je fakt hrozná. To je skvělá. Co máš za pro... Ej, počkej, on zdrhá! You can't? Ne, on je den! Ne. On to skončilo. Ne, my jsme to nestihli. To ne. A počkej, a teda z čeho to padají věci? Nám jako doslova nic nepadlo, že? No podle mě dojde tomu, že jsme to nedojeli. Se trošičku bojím. To jako musí začít hned po začátku noci. Jako takhle. Naštěstí to není na vykraftění moc těžký. Jako jenom potřebuji další pavučiny, no. Tak to můžeme vyzkoušet další den. No asi budeme muset. Já jsem teda s tím tak nějak počítal.
A jako jinak bych se začal pomalu připravovat na solární eventy, nebo na ty piláry, protože bych celkem rád si prošel ty 4 fáze a získal z toho nějaký nový zbraně. Co jsem tak pochopil, tak z toho jsou ty nejlepší zbraně, takže do toho bych určitě chtěl. Jsou z toho hodně dobrý zbraně, já jsem se na některý díval, je tam aj strašně dobrý look, který si chci před potom vycraftit. Před zbraněma z Moonlorda je to to nejlepší, jako co zatím jde. Jasný, vlastně no. Já jsem teďka zničil trochu tady tu zónu, dobrý. Co zničil? No moje milovaný shroom zóny, potřebuji tady víc houbiček. Tak vůbec nic neroste. Tak se to rozšíř, Andrej. Tak se to rozšíř. Reklamace. Já mám se to rozšířit, OK. Určitě se co potřebuju? Hlínu, že? Vlastně. Nezdar pavoučci, ale opět tady vás takhle staxuju, jo. Nezabiju vás, je, pardon. Jsem lhal. Chudáčci. Takže jo, ty nemáš vlastně silk, že? Takže teďka musíš farmit. Yes, já musím farmit silk, ale víš co, jako mě to zase tak nevadí, no to je docela zábava. Okay. Jak máš toho mounta a všechno. Já jim to tady ještě trošku zvětším těm pavoučkům, ať tady mají trošku jako... Wow, viděli jste tady, jak ho to burslo? Mohrem ta rukavice je prej docela i dobrá jako na dávání damage, že jako fakt DPS má šílený, jak ona je strašně rychlá. Ale musíte být hrozně blízko, takže prostě máme to ve finále k ničemu, no. Hele... A ten mud block totiž. A ty mud bloky, a jo, ty musím se hnat jinde, dobrý. Tak musíme najít ještě další caveky lidi, další caveky se spůdrama. Cyborg přijde zpátky. Real estate agent, achievement complete. Jo, máme jo. Všechny. Co já Cyborg? Toho tam máme celou dobu, prodává rakety a takovýhle věci. Já ho tam mám jako, já jsem ten achievement měl už delší dobu, ale ty jsi nehrál tady o screen, no, takže. Jo. To je dobrý, ale. Jo, máme všechny NPCčka, no, to je paráda. No tak jo lidi, tak já jdu asi hledat pavučiny, tyjo, to je hrozný. Kámo, kam jsem to dotáhl, že musím hledat pavučiny. To je těžký, že? Připravit nějaká fucking uklízečka. Tady budu vymetat caveky, hej. Mimochodem, potřebuješ stále ty krystaly? Jo, možná jo, já se teďka dívám přesně jak ty krystaly, co přesně ty krystaly dělají. Když mě chuku dáš, tak já ti můžu říct přesně proč je potřebuju. Mhm. Já těch pár nafarmím a... Já mám pocit, že jsou tam nějaký krystal arrowy, ale nejsem si teďka úplně jistý. A jo, a ne, možná nejsou. Našel jsem kámo hodně houbiček. A možná tady byl truffle worm, který jsem zabil lidi. Teď se začínám pomalu listě uvědomovat, že se to dost možná právě stalo. Upsis. Jako ty chlorofajty jsou asi nejlepší, tyjo, ale... To je glowing snail, to není truffle. Ježiš, ty chlorofajty, to mě sežere. Já mám pro tebe... 45 houbiček, wow, to je hodně málo. Nečekal, že až tak málo. Dobře, já se budu muset nechat ty mushroom grass seed a prostě musíme kámo rozšířit tu... Musíme to tam rozšířit, no. Z jednoho chlorofajt baru máš 150 chlorofajt arrowů. Jako není to až tak špatný. To není až tak špatný, to jsem čekal, že bude horší. Ještě když se pořídíš do toho setu takovou tu věc, že jako budeš mít, že budeš mít šance na to, že ti to nespotřebuje. Jo, no to mám asi dvakrát tam celý, takže ono by to teoreticky, a hlavně ono to že jenom jeden šíp za 6 šípů, máš jenom jeden. No jasně no. Takže ono to reálně není až taková utrata. Jo, to je v pohodě, podle mě třeba 900 eurů bude reálně třeba 2300 shotů. Ok. Tím už se dá pracovat, že? Už se dá pracovat, no. Krát s tím, že potřebuješ ještě 2000 houbiček, ne. Kamo, 2000... No to je fakt depresivní. Hej, fakt si udělej nahoře tu farmu, jako nehledejte houby. Já je nehledám, já teďka těžím matbloky. A plánuju dělat comeback. No, natěž matbloky a já mám takovou tu zbraň, kterou se spreaduje biom. A ten mushroom týpek ti udělá to, že ty můžeš spreadnout ten biom na nějaký bloky. Takže... Aha. Pojďme udělat, to je dobrý. To by mělo být bez problému tohle no. Já teda doufám, že to bude fungovat, protože já mám pocit, že jsem to v screenu zkoušel a nefungovalo to, ale jo. There's always hope. Co děláš, Bedry? Sbírám pavučiny! Okay. Aha, jo. Mám důležitou práci. Dobře. Wow, pochybuješ o mém poslání, jo? Ne. Takže tě neudělal. Doufám. Tak jo, kámo, tak Potřeba to jsem zvědav kolik. Kámo. Oni se odráží ty chlorofajtový. Aha. To bude asi dobrý kombo, no. Pavučiny! Oh, traveling merchant je zpátky. OK, tak já hodu okamžitě znásilnit, kámo. Teda, koupit od něj zboží, jsem chtěl říct, samozřejmě. Kde je ten parchant? OK, to je on, tady je. Tady seš. Oh ne, to není ten, co má dřevo. Ale kámo, má diamond ring. Potřebujeme to na něco, stojí to 2 platiny. OK, kup to. A nevím, čemu to je. Má black counterweight, ty už nejvíčkuješ, že jo? Počkej, jak se jmenuje to za 2 platiny? Diamond ring. Diamond ring, jo? Tak já se ti podívám, na co to přesně je. To je vzhled, kámo. Koupíš mi prosím tě. To je jenom jako diamant, jo? Koupíš mi prosím tě diamond ring. Co z toho budu mít, když ti ho koupím? Věčnou lásku. Věčnou lásku a ještě něco k tomu?
Ti musí stačit, ne? Jsi v něm vděčnej. Kamo. Víš co? Že by konečně přišel ten den. Kamo. Počkej. Baxi. Vezmeš si sundám si masku. Prstínek. Počkej, sundám si první masku i druhou masku. Tak, abys neviděl. Já tu masku mluví. Radši nesundám, já nechci vidět, děkuji, co si beru. Děkuji. Jak vypadám? Celá černej. Počkej. Kam opravdu, to je úplně k ničemu. Vidíš to? Vidíš to nebo ne? Podívej. A jo, ty to máš na... Ty to máš, kam, počkej, já se zazoomuju. Yes, vidím to. Ty tam bliká. Tak jo, aspoň k něčemu jsem... Hej, díky moc. Kamo, dvě platiny do prčic. To je strašně moc. Ježiši, až mi z toho blbě. Wow. To je tak, lidi, když si pořídíte manželku. Prostě... S tímhle... Život je občas prostě těžký, no. S tímhle se musíte srovnat, holy shit. Chceš, kamo, máš nějaký peta? Ty máš... Hej, jo, našel jsem nějaký další chlorofight bary, kdybys potřeboval. Ty už nepotřebuješ, viď? Chlorofight bary klidně házej sem. Spíš potřebuju, ale šrumy další, no. Protože jich je málo. Jo, já mám 47. Hele, já ti je hodím a zkusíme sprednout tu. Zkusíme sprednout ten biom, jo. Já to teďka tady právě stavím. Já tady už dělám jako kdyby další plochy pro to. Jo, jenom to prostě prodluž, si myslím, to bude nejrozumnější. Ať tam je hodně, ale potřebujem výšku, aby se toto... Hele, tu máš? No. Tak jo, počkej, tak já se tady udělám teda... Tady udělám takhle... Proč ten Boris nemá vchod i z druhé strany? Kdo to takhle blbě postavil? Tak jo. Kobiček je tady fakt hodně. Kamo, ne, tyhle malý, ty neníč. Aha. To ti pak nevrostou velký. Jo, takhle, dobrý. Myslíš, že to takhle je rychlejší, ale asi není, že? Není, že jo, z tý velký dostaneš třeba 20 až 30. Musíš prostě nech ty malý to, přesně tyhle ty velký jenom tam nechávej. Patience říkáš, jo. Je, stačí tam krásně to, nebo myslím si, že to tak je teda. Dark Blue Solution, tady to je, tak si nějaký nakoupíme, ještě drahý. Já nakoupil jsem jich 40, chceš Unholy Arrows? Jo, ty jsou jedny z nejlepších. Počkej, jsi si jistý, chci s něčím pleteš, kámo. Critical Range Strike and Critical 20% chance. Se dívám, kam už jich moc nepotřebuju. Potřebuju posledních pár šrumajtů. Říkal jsi, že potřebuješ 2400? Jo, ale to bylo na všechny věci, ale já všechny reálně nepotřebuju. Aha, dobře, tak jo, to ti přeju. Hele, tak jo, tak jdem zkusit, jestli to funguje. Tady za první nahoře takhle zasadím a teď se vezmu klentaminátor. Hele, Holy Arrows spray jsou jako kdyby nejlepší ze všech, protože... Aha, kamo... Holy, ne Unholy, Holy Arrows. No jasně, no. Kamu to nefunguje? Ten, nevím proč, ale... Já se jdu podívat, tam v tom něco musí být, sakra. Aha, kamo. Já můžu přeměnit džungly na mushroom biome. Mám to udělat? Aha. To nezní zle, jo. Ne? Prostě nevíš, co Underground Crimson? Lidi, on mě má zase úplně v píči, já se mu tady snažím pomoct. Víš co, kámo? Ne, já si něco dobu... Počkej, já si něco dobu... Dobrý. Hele, proměň ten desert, kámo. Já tě v tom plně podporuju, pojď sem. Pojďme se podívat, jak proměňuješ desert. Bedry, pojď sem. Já tě potřebuju. Kámo, desert. Ano. Ty jsi říkal, že poušť můžeš proměnit v mushroom biome. Lidi, trolí mě nebo ne? Já fakt nevím, napište K do komentářů, pokud mě trolí, napište X, sakra, pokud mě netrolí. Ne. Promiň, Petri, já tady celou dobu se snažím prostě bojovat. Já tě podporuju v tom, kámo, já tě podporuju. Dobře, ne, povídej, plně tě vnímám. Mimochodem viděl jsi moje arrowy. Uka, show me. Ty chlorofajty jsou fakt pěkný, podívej. Ty vám z dobu odráží, ale má to furt jo, downfall. Jenom jednou. Furt downfall, kámo, to je trapas. Není to ono. Jo, ale ona začíná noc a já začínám mít problém, že já nemám dost těch silků, sakra. Trošku bojím, že tohle by mohl být malinko problém. Kolik jich ještě potřebuješ? Já můžu ti teoreticky pomoct nějaký na... sehnat. Potřebuju, mám 12 silků, ale kam já, myslím... Jo, u džungle ještě byla nějaká pavučina, ale to je fakt tak. Jich měl asi 100 až 200, já nechápu. A i ty pavučiny jsem měl, jo. Já to je, já vím, jako já jsem jich fakt hodně vyhazoval, ale jako ne ty v Českách, ale jinak jsem vyhazoval pavučiny, jo. Tak sakra, já jsem nevěděl, že někdy budou potřeba. Já jsem taky nevěděl, já se jdu podívat, jestli se to nedá sehnat nějak jinak. Aha. Co pak? Myslel jsem, že na Holy Arrows potřebuju Unicorn Horny a Pixie Dust a trochu se kamo, bojím, že... to jsem právě prodal. Ne! Pixie Dust ještě nějaký mám, ale Unicorn Horny jsem právě prodal, no. To jsou jako kdyby, prej jsou to jedny z nejlepších, co můžeš sehnat ve hře. Jo. Arrowy. Hmm. A tak to je v pohodě, to se nebude farmit špatně, protože... Ale ten Hello, on je teďka byl relativně všude, že? On je v tým desertu vlastně. Hele, jinak co jsem ti předtím říkal, tak ten klentaminátor, on přeměňuje džungly na... No. On přeměňuje džungly na... Já jsem slyšel jenom jedným uchem, kvůli tomu. To je v pořádku, já většinou času ani popravdě nepočítám s tím, že mě posloucháš, ale já zrovna ten... Já celou dobu! Zrovna tentokrát jsem to čekal. Hele, Tak to budeme proměnit, nebo nechceme? Kamo, no tak, jako museli bychom ale v tom případě na ten event jít až další noc.
Aha, ne, tak uděláme první event a to bychom třeba udělali ráno, to bude nejlepší. Takže já jako asi to bude nutný, protože já nemám prostě dost těch pavučin, já jako nestíhám je tady vůbec jako hledat. Teoreticky v té džungli můžeme ještě najít nějaký pavučiny, jo. Asi to vypadá, že na nic jiného nezbývá, no. A mě zatím na farmy pěkně i ten štrumajt hype, takže budeme mít i potom. Já přemýšlím jako jestli je dobrý, aby jsme tu džungli proměňovali. Myslíš, že ještě něco nebudeme potřebovat, asi už ne, veď. Asi už je to jako over. A ono se to bude hodně rozrůstat, že? Ne, mám pocit, že Shroomem BM zůstane vlastně, to je pravda. Ten by měl zůstat. Když nevím, možná ne. Myslím tě, ještě jedna otázka. Je ten unicorn fakt jako hodně těžký? Sehnání? Ne, jako tak prostě musí zabíjet unicorny, no. To je celý. Jo, ono ti to eventuálně z těch unicornů padne. Jo, ty horny padají furt, to ti padá skoro z každého. Tam bude podle mě tak 50% drop share. Ne, ten mount myslím. A jo, ten mount tam je asi 0.5%, no. Oh, ne. Tam je to horší, kámo. Tam je to horší. Nevím, kolik je to přesně, ale vím, že je to jako fakt málo. Ok, hele, tohle je jungle bio, takže tady. Nebo už tam jdu. Akorát mě to trochu trvá. Ne, to ještě není jungle bio, to je v tom případě. To je jenom nějaký tropický ten. Jo, tady začíná jungle bio. Ten jungle bio je fakt daleko. To je ještě kámo, tak ty budeš mít radost. Ty máš instantně ne, ten set. Až takovou radost budu mít. Já můžu proměňovat stromy v džungli na houby velký. Tak to kámo, nebude. Tak to je hodně dobrý. OK, to cože? Je... Cože? Lol, tady to bude největší houba, kámo. Tak hej, já čumím teďka, já fakt čumím. Tak to je potom easy. Dobrý, to asi ježiš, teoreticky mene. Nemusíš ani spreadovat dál, to už stačí. Cože nemusím, ne, kámo? Kašlu vám na džungli! Já to jenom tady farmím celou dobu. To je skvělý, kámo. Máš už dost houbiček? Hej, víš proč to vlastně, víš proč to takhle je, ale ty jsi možná předtím říkal, ale já se bojím, že jsem tě zase nevnímal. Ano. Protože tady jsou ty mat bloky. No jasně, no neříkal jsem to, ale věděl jsem to, no. Aha, jo, takhle. Dobře. Ale tak já jdu zpátky, čau. Máš teda dost, jo, všeho. Počkej, já ti hned teď řeknu. To by bylo vtipný, kdybys neměl, kámo. Ne, mám to, všem neměl dost, to bych byl fakt jako sad boy. Kámo, ten hukni už začíná fakt štvát, měl jsi pravdu. Takže jsem se to tolerovat, ale fakt je to špatný. Mě zajímá, jestli se to spravdlo i pod zemí, lidi, ten mushroom, ne, nespravdlo. Co to znamená? Proč se nic nevidím. On se bude spreadovat všude, neboj. No, mám pocit, že on právě jenom zůstane tam, kde... Mě zajímá, jestli ho můžu spreadnout i takhle pod zemí. Jo, můžu ho udělat. Ale lidi, to je fakt hezký. To musíte uznat, lidi, že tohle je fakt hezký. Ale to všechno svítí pěkně, co? Ale krásně, kámo. A ten klentaminátor, ježíš lidi, to je úplně piece of art, to vypadá jak kráter ve Fortniteu tohle, je nádhera. Ok, jdem to udělat ještě někde, jdem zničit ještě nějakou další areu. Ohle, koho jsme to našli, naší starou dobrou kamarádku Kitičku. Planterku. Jo, ještě Luminite arrowy, ty to jsou nejsilnější. Když planteru hodíš do... Oh. Já si myslím, že... Ne! Daží? Ne, okay. Holka, já tady na to nemám místo, ok, jdem si rychle tady něco, lidi, tohle není dobrý, já ji kámo nemám šanci dát jako tady. Kámo! Tady není kam zdrhat! Kámo! Do prdele, lidi, tohle není fakt zdravý pro nikoho. Tam tady je, kámo, já s ní fajtím ve vodě, chápeš, tady je všude voda. Aha, já bych ti tam rád pomohl, ale ono, já jsem celkem daleko. Ty vole, ona je fakt hustá. Je hodně silná, že? Není silná, ale já jsem nepočítal s tím, že jí to probere, já jsem jí jenom zničil jungle biome a ono jí to vyvolalo. No tak nic, tenhle ten plán nevyšel úplně podle... Rip, jo. Já nevím, proč říkám plán, to ani nebyl plán. To je v pohodě, to je v klidu. Chceš teda ještě nějaký houby, nebo máš dost? Kamo, já mám všechno asi už. Hele, počkej, jednu věc, co jsem ti teďka chtěl říct, je, že už bych mohl teoreticky mít celý set. Ano, to je skvělý. Mimochodem, nenafarmil jsem tam žádný pavučiny, jo. Takže jo. Máme smůlu, ale chápu, to myslím, že to pro tebe není priorita, no. Ty to přežiješ, tak to tam, no, tak to nebudeš to mít na co použít, kamaráde. Dobrý, tak jdem to hledat teda. Kámo, ty vole, tak to je šílený. Co pak to dělá? Počkat. Já jsem se ještě neekvipnul ten set, ten se teďka jdu equipnout, ale vidím ten speed, jakým to teďka už jede, podívej na to. Ono to zvětšuje totiž, já nevím, co mě to zrychluje. Podívej, jak to házím rychle, jak to střílím, počkej, nevím, kde seš teďka. Já jsem dole, já formím pavučiny, kamaráde. Jo, ty formíš pavučiny. Tak já si to equipnu ten set a jdu hned za tebou. Pohodě. Jo, no tam je určitá šance, že vám padne kobve, on vám nepadne totiž z každý pavučiny, jasně. Ok, to dává smysl. Já přemýšlím, co je nejlepší způsob, jak získat cobweby, no.
Jako kdybych našel nějaký nový dungeon, tak já si prostě budu, já si lidi teda půjdu tady doleva a zkusím najít nějaký nový ty, no. Tak, když se nehejbu. Ano. Tak jsem ve stealth modu. To je dobrý, ti přeju, kamaráde. Já vím, že to vůbec nebereš jako lepšení. No, když to takhle řekneš, tak to zní divně, protože víš co, já mám ten nůž jako a ten taky... Ježíš, jo, tomu. Vlastně, ach jo. Tak nic, jsem ti chtěl dát takovou surprise, že mám fakt jako něco krutýho a... A to jako asi máš, viď, jenom prostě jen tak nepřijde, no. To je celý, nic se z toho nedělej, kámo. Krása. Tak je vedry, já už panám za tebou, jsem fakt zvědav, co na tohle řekneš. Hej, já mám mimochodem celkově 50% critical strike teďka. Co, není špatný? Ne, víc, 52. Ty víš, co nejhorší, že já fakt si nepamatuju, kam jsme to dávali. Co myslíš? Ne, všechny ty pavučiny, že si vůbec ty spawn pointy nepamatuju. Spawn pointy? Taky ne. My jsme těch pavučin měli fakt hodně, ale i těch míc, jako kde byla pavučina, bylo spousta, ale... Já si pamatuju, že jsme měli dvě, no, ale bohužel nevím, kde... Nebyly, ale mě hlavně přijde divný, já prostě jsem měl za to, že když prohledáváš kejvky, tak jsou ty pavučiny úplně všude a já teďko prostě jsem prohledal už fakt několik kejvek. A nemůžu najít ani jednu. Jak tam kopeš? Jo, kamo, to je teďko drill life, ty vole. Kámo, to je fakt, to je skvělý. Já tak rychlý to teda nemám, no. Oh shit, to je voda. A to je z těch houpiček, že? Yes, to je ze šrumajku, no. Jakmile... Oh, pavučiny. Oh, máš něco? 4 pavučiny mám. To nestačí, že, ale? Ne, ani, not even close, kámo. Tady ještě jsou nějaký. Já mám 7, 8 pavučin. Kolik potřebujeme? Budeme potřebovat tak 50, 60, no. Minimálně. Oh, nice dungeon, dobrý. Oh. Dungeon to zachraňuje, kámo. Částečně, jo, 41 mi jich padlo tady. Kámo, mě dalších pade. To asi stačí, ne? Jo. Nebo ještě nahoru, můžeme ještě tak jít. Do prčic, doufám, že tam zůstaneš. Wow, ty jsi takovej... Cože jsem? Dobře. Dobře, víš co? Dobrý, čau. Okej, tak čus. Oh, sakra. Počkej, tady máš pavučiny. Děkuju, okej. Tak, doufám, že budu mít... jsem to sakra, tady silk. Dobře, kámo, máme 34, to je skoro na 2 vyvolání. No, tuhle noc už to asi vyvolávat nebudem, tuhle noc to prostě už jako nestíháme. Dobře. Nebo kolik je hodin, jsou 3 hodiny ráno, prostě musíme, jakmile začne další den v noci, no. Takže teďka máme smůlu, kámo, co my mezi tím teda můžeme dělat? Hej, tak já půjdu... Rychle se jednat jednoho červíka a půjdem vytestit můj DPS. Tady na to. Já si myslím, že to v průběhu toho dne stihnu, protože... Okay. Ježišmarja, teďka jsem se lekl, že jsi mě zabugoval prasátko, já jsem naměl všechny své věci. Je spolehlivý prasátko nebo ne? Jo, je spolehlivý. Dobře, já bych se fakt šel zabít, jako teďka tam mám to slova všechno. Dobrý. Teďko, ano ne, potřebuješ ty krystaly nebo ne? Jaký? Ty krystal shardy. Hej, schovej je radši. Kámo, já tady vidím peníze, mě ten vendor ukazuje, že mi za ně dá peníze, jo. Já tady kolik? Prostě teďko, dá mi za ně prostě 4 goldy. Ježíš, to budeš prodávat od 4 goldů. Mhm. Tak je prodej. Dobře. Až tak moc nepotřebuju. Kámo, jako někde se na ty tvoje drahý prsteny brát musí prostě, jo. Já to respektuju, koupil jsi mě za 2 platiny diamantový prsten. Kámo, já jsem teďko tak extrémně nouskoupnul komára. To zasloužil šmejt. Jo, no. Solar eclipse is happening. Wow, to je mám jít nahoru? Ne, nemusíš. Je tam vůbec nějaký velký boss, já mám pocit, že tam není nic silného ani. Kámo, nestojí to za to. Kámo, málem bys spadl do lávy. Ty vole, Clutchmaster Buckstrix, výborně. V posledním bloku jsem ho chytil. A řekl jsem mu, ne, kamaráde. Ono je noc, ale. Není noc, že jo, je... Jo, je není noc. Solar eclipse. Dobrý, takže jdeme tam? Tak počkej, tak já ti to ještě dám, ať to nestratím. Kámo, co to sakra? Tady počkej, to počkej, tady Pedri, to půjď na to profesionála. OK, do něj. Jsi jo. Ready? Ano, jsem ready, ukaž mi, co dokážeš. Ty krávo. Kamo, musím poznat, že tohle bylo dost nechutný. Tohle bylo solidně nechutný. Jako, not bad. Jako cením. Dá se to, že? Lidi, mně mezi tím padl climbing claws a shoe spikes, když jsem v jungle hledal. Takže se můžu dělat Tiger Climbing Gear a potom Master Ninja Gear. Oh yes! Mám Master Ninja Gear, takže to můžu krásně vyměnit za svoje Menacing Tabai. A ještě se to dám reforgenout. Je to prakticky jedna z nejlepších jako jo. Endgame accessory, co můžete mít. 20 goldů za reforge! Si děláte srandu, ne? 2% damage, 4% movement speed. Ne, chci něco lepšího, sakra. 2% critical strike. Co to všechno vlastně dělá? Že to můžeš tak říct. O ne.
O ne, jo, 40 na moment speed, já se tam nechám, whatever. Co to dělá? To by tě zajímalo, že? No, kamo, můžeš líst po zdech a potom, což je jako asi dobrý. Nevím, jak to přesně funguje, teda to lezení po zdech. Ale zůstává ti ta tvoje abilitka na uhejbání, na jako chození doleva doprava, ale hlavně, když na tobě útočí NPCčka, tak ty můžeš dožnout. Ty teďko máš šanci jako kompletně evadnout ten atak. Já to zkusím, kamo, teďko na chvilku, já si zruším svoje UFA a zkusíme... Zkusím něčemu dodgenout, jo, uvidíme. Ono možná se to neukáže jako dodged, ale možná se to ukáže spíš prostě tak, že vám to vyloženě nedá damage ten útok. Jo, já mám pocit, že jsem teďka už párkrát dodgenul. Jo, to je možný, to dodgeš furt. Každopádně, jo, tohle to dělá... Kamu, ty šípy, jak dávám rychle, potrhejte, jak to bylo pomalý. Ty šípy jsou mega troll. To je fakt dobrý, že to máš. Hele, teďko bude končit noc, mám pocit. Kolik máme hodin? Máme 6 večer, 6 hodin večer, takže za hodinu začíná noc, nebo za 2 hodiny, tak si nejsem jistý. Respektive by měla skončit solar eclipse. Zabili nám zase tax collectora, kámo, my z něj prostě nebudeme mít žádný prachy, to není možné. Ježíš, musíme ho dát do nějaký, musíme ho víc zabezpečit. Já bych opravdu rád vyvolal ten Frostmoon, abychom se to celý prošli, ale už by mohla skončit ta fucking solar eclipse, jako mě trošku fascinuje, že se nám tady furt vyvolávají sami eventy, zrovna když vždycky my chceme si Právě, právě, to je hrozný. Můžeme, jak funguje to lezení po zdech? To je jako... Jakože no. Se můžeš zaseknout na zdi, to vypadá, to je celý, jakože... Jo, a můžeš slidovat dolů, ale nahoru líst nemůžeš. Aha, okay, to je na nic. To je k ničemu, ale... Jo, tam to hlavně budeš volit i do chance, protože to pak pomáhá. Chance to dodge attacks, to je prostě na tom to nejlepší. A, už nám skončila solar eclipse. Máme 7 hodin večer. Yes, dobrý, yes. Takže máme Frostmoon, kámo. Tak jo, tak si konečně máme konečně šanci užít Frostmoon. Tak pojď mi, ukaž mi Baxi, až tady bude boss, jo, tak já tě ho nechám zničit. Ono těch houbiček nám tady roste fakt hodně, já mám si jsme to overkillnuli. A zůstával bych někde od baráku, protože oni jakmile, oni jsou všichni tady dole. Hej, půjdem nalevo, já bych to tady vyhlátil a půjdem nalevo. Určitě. To mě minule vyhovovalo fakt hodně. Nalevo to vypadá, že to je prostě jako nejlepší na tohle, no. Elf Archer, wow, nádhera pana. On to ale nedává všechny šípy do jednoho, nebo dává? Jak to myslíš? Jo, dává, ale musíš to asi trefit, dobrý. Jo, trefit by ses mohl, no. Já jsem se lekl jenom, že tam bude něco sedít. Kamo, jako mizí to mnohem rychleji než předtím s těma šípama, mám pocit. Hej, co ten meček je dole, už jde nahoru. Tak mám to vyzkoušet? Já zruším UFA. Ty krávo, no jako dáváš mu solidně, dáváš mu dobře. Nedává to ale moc, že? Mně přijde, že tam jsou podělaný ty hitboxy. Že to, ale jako... jak to? Měl bys dávat ale se všema. Nebo neměl? Já si myslím, že měl, je to divný, je to zvláštní, ale... Myslíš, možná že... to na ten, možná myslíš, ten že to těma šípama? Těma chlorofajtovejma? Ne, nemyslím jo. Si. Nebo možná, jako, nevím, je to možný, kámo. Počkej, tak můžeš ještě jednou? No, jako můžeš, no. Je... Ale jo, je to potom, mám pocit, že zkusil bych to, hlavně na tom Dukeovi Fisheronovi potom. Jo, to taky. Každopádně jsem zvědavý, do jaký vivky se dostaneme, jestli nám pak jako začne něco padat. Ne, bylo to tím, ježišmarja, ono to mělo, protože to bylo jenom jednu. Tak skvěle, jaký mám teďka DPS tímhle. Jo, mám větší DPS a se základníma mám o 800 větší DPS než s těma chlorofightovýma. Okej, aha, tak jo, tak jsme doma, kámo. A kamo, to má poloviční damage, chápeš? Kdybych dělal šípy, co mají damage, tak mám... Tak a to jsem překvapený, že to tam nikdo jako nepsali, že to, že ty halouty nemáš používat. Oh, kámo, Grumpy Santa tady je. Pojď, ukaž, jak ho zničíš. Fakt, ono to piercuje totiž, já trfuji jenom jedným. Tak jsme doma. O. Tebe zabili? Já nemám healy. Tak se nesnaž se mě rozesmát. Já taky nemám healy, no. Tak zjišťu, ale je tady ten drsnej Santa, dobrý. Santa je zabitej, tak wave 8. Hlavně se vyhýluji u sestřičky, až se spawneš. Jo. Počkej, já si swapnu zase šípy, tam si ty normální. Mě by zajímalo, jestli ten počet wavek omezený, anebo jestli to takový to jako all you can eat, víš co, all you can defeat. Já si teda. Myslím, že tohle all you can eat, ale ne, není. No, kámo, tenhle, jako on ten Santa je docela najetej, tybo, on ten Santa docela jako... Kámo, ale já se tak strašně zabijím ten damage, ale tady mám chlorofajty, tak můžu vyzkoušet na chlorofajty, řekni potom, jestli tam bude Santa nebo něco, co můžu sundat. Je tady teďko Santa, no, to tady teďko zabijím. Jo? A už je skoro mrtvej, no. Já ho můžu vyzkoušet. Ten už je mrtvej. No. Upsis. Tak příštího. Příštího, no. Příští bude tvůj. Hele, skoro máme wave 8. Tady je další Santa. Čekám, ale nemám životy teďka. On po mně střílí. No prčic, nech mě bejt. Kámo, tak dobře, tak já jdu po něm. Fakt jes. Já tohle nedávám, kámo. Já už jdu za tebou. Dobrý. Já se musím jít domů zpátky pro buffy. Mně už došel můj stromeček s tím, teda stoleček s tím. Sakra! Co dáváš? Wow. Já furt umírám.
Já jsem zvyklý na to, že to healuje totiž. Ty vole, tak to já nevím, kámo, jestli bude, jako, si budem rozumět. Ne, nebudem. Jestli budeme... Počkat, já možná mám moc velký damage, abych měl něco shodit. Přeším co. Jo, už vím. Paladin shield. Kamaráde, promiň. Prosím, takže já mám taky shodit? Můžeš ho taky shodit. Už nejsme, wow. Už nejsme v jednom. Tak to mě, kámo, jako docela mě zklamal, nebudu ti lhát, jo. O. Mě neříkej. Doufal jsem, že budeme kamarádi ve štítu a... Tak mě takhle jako zradil, no. Ty fuck, ale proč ti ostatní štípy? To mi dal za 100 pade ten. Opravdu. Kámo, já se musím podívat, jaký štípy jsou vyloženě nejlepší na... Na mě. Kámo, konečně mi... Razor Pine mi padl, yes! Low, oh, nice. Tohle... Kámo, tahle zbraň, ty vole, kámo, já mám teď tak enormní DPSko, a to nejsem ani mage, kdybych byl mage lidi, tak mě to teďko healuje, oh yes, a další mi padl, kámo, viděl, počkej, já ti chci ukázat něco, potřebuji nějaký velký NPCčko, je to na bose, kámo, no, jo, koukej, o, sakra, to tam moc jsme neviděli teda, kámo, mám prostě tohleto, já nevím, jestli víš, co to je za spell, uka, ještě jednou. Prostě jo, má to aha. Já střílím tak a to piercuje a dává to fakt enormní damage. Já bych fakt potřeboval, aby tady byl nějaký stromeček a mimochodem tohle je wave 10 už. Tak nevím, jestli... to dostáváme, jo? Jestli tady máme jako bosse nebo... Já nevím, jestli něco... Jako padlo mi už pár itemů, podle mě u všech NPCček je to stejný jako ta šance tam. Jo, je to dost možný, no, že ti nemusí vůbec nic padnout. Kamo, musím si dát ty šípy. To mě trochu frustruje, protože já dávám... A tady je, kamo, boss. 8000, 7000, 6000, 5000. Kolik máš DPS? Já nemám DPS liter zakra! Hej, tak pojď sem. Ano, já potřebuju. OK, tak jo. Au. Kamo, ty mě trojíš? Najít. Ne, wow. Počkej. Já nemůžu najít. Musím přestávat wow. Inventář. Tak jo, jdem zabít Santu, kámo. Jdem zabít Santu. Tak jak vypadá ten DPS meter? Ty bo... Wow, kámo! Jo, co tady prostě máme? Pacha na to. Je silná? Jako, je to ta finální. Oh my god, počkej, já tady ještě zabijím Santu. Já tady mám ještě kámo business. Dobrý, Santa je mrtvej. Hej, soluju. Počkej, kde, já ti sním jdu pomoct. Ty jsi zase odletěl někam úplně dopryč. Gimme, kde je? Tady. A tady je. No? Jaký no? Jak to vypadá? Je tam je. Tady je, mrtvá. Oh, dropla něco? Nedropla. Vůbec nic, kamaráde, vůbec nic nedropla. Ach jo. A tady další. No, tak jdeme to. Kámo, my zabijeme strašně rychle spolu. Dobře, vidíš, tak se můj damage, nahoru. Ne, ty 200, jak tam dávám 5x. Kámo, může ta pizda přestat lítat nahoru. Ty jako dobře rychle chcípa. Kámo, ne, prosím, lítáme do vesmíru. Kámo, zmizne ti loot. já ho chytnu uprostřed. Nic okay. Toho nebylo. Nazdar. Vyverná. Ježíš, ta chcípla hodně rychle. No dobře, Počkej, ještě máme Frostmoon, kamo, další, pojďme na další Frost Queen. Nebo... Přestaň, ale tak to přestaň tahat nahoru. Jo, já se snažím, já to budu táhnout zpátky k bázi, ne? Doprava. No, třeba. Tak pojď. Tyjo, cože? Kamo, to jako dáváme jí dobře. No. Padlo něco? Nepadlo, další, nepadlo. Dobrý, to je dobrý, máme další. Kamo, přestaň drát, ty... Pojď víc doprava, bych s ní šel, jo, dobrý. Dokud čísuje ono nás, tak je to v pohodě. No potom začne, ono potom začne to bailovat, že, po chvilce. Kámo, ale to je hrozný damage. Já jo, fakt, je to nechutný, jo, já se to děláš. Fakt jako na ten damage, jo, tady mám DPS, kámo, dávám 2500 s tím do bossu, ale se základníma šípama. A ty základní šípama mají... Nic, že? Další stromeček, to je úžasný teda. Kámo, to je fakt smůla. A tady, může nám z ní jako padnout něco dobrýho? Kanon, snowball kanon, jo. Strašně silnej range je tam. Ty silnej, mě to brácha dával a to je jako říkal, že to je troll zbraň. Jo. Jako líp. Snowball kanon. Ne, ale možná ani myslíš jiný než já s raketama normálně. Aha. Kde je ta potvora? Dává si zase 700 nebo 600, je fakt dobrá. No, ty jsi zase zabil, wow. No ale nic s ní nepadlo, tak pojďme tady se držet okolí. Kamo, wave 13, holy shit. Pojďme to ještě vymilkovat. Pojďme tu Frost Queen využít. No tady, pojď. Uh-huh. Já to budu tady prostě točit okolo nás celou dobu, jo? Jo. Kamo, nesnáším tyhle ty typy NPCček, já fakt se bojím, že u toho Moonlorda budeme strašně brečet, jako. Z
Zemři, laskavě, děkuju. Zemřela a nic, kámo. Ty na tom si je drop rate tak 1%. 12% by tam měl být. O 5, 12 nebo 5. Ještě a z tohohle Santy může padnout co? Tam mám pocit, že možná nic extra. Ten má jako, to je druhý nejčastější. Z Frostqueenu padají, jo, z Frostqueenu padá i nějaká stavka dobrá. O ne, oh. Lidi, já jsem skoro mrtvej. Tak ryb. Jeden. Už jeden? Okej. Ty vole, no, ale já jsem rád nějakou spell padnul, jo, ačkoliv jsem úplně nechtěl jít na Summonera, tak rozhodně se to bude hodit na bose, tenhle ten spell. I když jako zase nevím, možná DPSko má větší, ale trošku se bojím toho, že to jak netargetuje ty bose, takže to bude možná trošku jako nevýhodný pro mě, ale nejsem si jistý, jo. Podívám se na Wikipedii, co mi jako ty říkají k těm Razor Spinům, každopádně jsem rád, že mi to padlo. Je to víceméně endgame. No a je to super. To endgame zbraň. A kromě toho mi napadlo nic, to by teda taky ne, jo. Já přemýšlím teďka, já se dívám celou dobu, jestli tady něco mám. Asi fakt jako vůbec nic. Jo, ty vole. Víc se mě padlo. Ano. Na. Dobrý, fakt vtipný, kámo. Tak jsem ne, se dobře, zasmál, ha ha ha. Kolej, chceš tohle? Nebo ty vlastně ty bodku máš, veď? Chceš pásek? Máš oboje? Nemám pásek. A jo. Tak pásek mi můžeš dát. Se vytáhnu tady z prasátka, já jsem ho vzal pro tebe speciálně. Nice. Jo, to byla smůla na tohle. No, dělal jsem se na ty arrowy a on je problém, že všechny ty arrowy, co tam jsou, tak jsou piercing arrowy a já potřebuji ty, který se jako kdyby o ně zaseknou. Takže buď Venom arrowy, který vůbec nevím, kde se bereme. To bude zajímavé. Jo, Switch Doctora. Aha, tak to je v pohodě. Dobrý, tak já vím. Tak já si svoje arrowy na příště připravím a snad budu dávat už normální damage. Ale i tak okay. To bylo hodně silný, to jsem fakt s tím pokojený. Zkusíme offscreen najít toho červíka. Ty máš vlastně červíka, že jo? Mám červíka, no. Dobrý, tak to příště otevřeme testem tvýho DPS na Dukeovi Fisheronovi. Uvidíme, jak to půjde. Každopádně, jo, já jsem rád, že mám Masterful Razor Spine. Dokonce mi to spadlo i s dobrým presetem. Já se tady podívám u Goblina, kolik to stojí jako na Reforge, ale dělat to nebudu, protože to bude drahý. 16 goldů, to není tak drahý. Mě zajímá, jestli Masterful je u toho jakoby. Ne, vím, že to není nejlepší, jo. Nejlepší je Mythical samozřejmě, asi jako u všech zbraní. Jo, Vedry. Ano. Nemáme asi, kde bychom to mohli otestovat, že? Něco jednoduchýho. To je tak jako narychlo, přeším. Jo, jako jestli jeden, tak ne. Tak nic, tak na příště to necháme. Příště na začátku epizody to otestujeme, Vedry, okay. mám svoje Venom Arrowy, chceš je vidět, vypadají fakt pěkně. Uka. To jsou takový nejlepší asi arrowy, co jsem pochopil, který What? Se nepírsují, takže... A kde jsi je vzal? Z čeho si a úplně strašně jednoduše, právě jenom koupíš nějaký poison od Witch Doctora za 10 Aha. centů, nebo za 10 silverů a potom jenom skoupíš normální. To je super, kámo, že to je takhle jednoduché, tak to jsem fakt rád. Okej, okay, paráda, kámo, paráda, tak jsem rád, že mám tohle vyřešený a příště půjdeme rektit, možná příště zkusíme toho kultistu, hej, já jako nevidím důvod, proč bychom to nemohli jako zkusit. Jako můžeme ho vyzkoušet, ale přemýšlím, já se budu muset setupnout, jestli budu chtít používat, zkusíme toho Duke'a Fisherona, uvidíme, jak bude silnej. A buď budu používat ty Vampire Knife, nebo zkusím DPS jít. Jako jo, kdyby, ale teoreticky, kámo, kdyby si šel s tím Christmas Strongem, já nevím, jak se to ani jmenuje ta zbraň, tak by ses mohl hodně dobře healovat a mohl bys jako kdyby healovat za nás dva. To bych chtěl fakt zkusit, jako jak moc to bude jo, healovat, to musíme kdyby nešel na miniony, protože ty můžeš dělat DPS, já můžu tankovat s healema, takže jako to by šlo. Právě. Jako na ty bosse bych si možná vrátil ten Paladin's Shield, když jako, nevím, no. No to bysme vzali ten Paladin's Shield, oba. 25% damage absorbuje, no, to je, určitě, to musíme, to je prostě redukce vyloženě, no. No nic, hele. Já to bude video pro tohle video všechno lidi, pokud se vám video líbilo, ocením palec hore a uvidíme se v dalších videích, mějte se krásně lidi, zatím čau.